Nastala noc a noční přízrak se zjevil. Vítejte u rozbalování Elite Trainer Boxu. Na přední straně našeho Elite Trainer Boxu máme Lunalu. Lunala je jeden ze dvou hlavních mýtických Pokémonů, jak zde můžete vidět naše ze hry Pokémon Moon. Takhle vypadá vršek. Takhle vypadá zadní strana. Tady si můžete i přečíst případně, co je vevnitř, případně, kdyby vám nestačil text, nebo případně, jestli neumíte anglicky, obrázky vám můžou napovědět. A takhle vypadá spodní strana a bok. To by mohlo stačit představení boxu a jdeme na to se podívat, co je vevnitř. Krabičku si vysuneme. A vevnitř jsme měli takový booklet, takovou hráčskou příručku. Zajímalo, co v ní je. Vítejte nové Pokémoni, kteří jsou v této sadě, kteří přišli do karetní hry. Hráčské karty. Top trenéři. A tady seznam všech karet, které najdete v tomto novém setu. Připomíná, že na začátku května vychází už ještě novější seda Guardians Rising. Tak tam samozřejmě budou ještě jiní Pokémoni a noví trenéři. A Secret Rare. A tady tyto tři. Jste viděli rozbalování všech tří balíčků z těchto tří na mém kanále. Tak jo. To byla hráčská příručka. Tady vevnitř již vidíme Pokémony jako Decidueye, Incineroar, Solgaleo, Lunalu, ale i Primarinu. Prostě naše hlavní Pokémony z této série. Tři konečné základní a dva legendární. Samotná krabička. Snad to otvírám dobře. Vypadá nějak takhle. Vršek. Dáme dozadu. Bavíme se. Otvíru. Další papír. A co v tom teda je mimo buklet? Je tady mělo být 8 booster packů. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Šest, sedm. A osmý je zde. Oddělovače s Lunalou. Obaly na karty s Lunalou. Karty energii. By tam mělo být 5 z každé energie. Kód pro online odměny. Kostičky. Ty menší kostičky označují poškození. Velká, se kterou se dá házet na turnaj, by měla být vyvážená. Ale co je hlavní, je tady znak této sady. Slunce s měsícem. A nakonec akrylové označení otrávení, popálení a GX karta. To je trochu lepší materiál než z PCDček nebo z Film Decku. A krabička při trošce uklidu lze použít jako zásobárna na karty. A jako taková tedy může fungovat jako zásobárna na kartičky. Oddělovače již máte. Ale asi by se tam lépe hodili bez obalu. Ale tím pádem se zase trochu poškodí. V konečném výsledku stojí tento balíček vůbec za to?
No, když si vezmeme jenom jeden booster pack, stojí kolik? 130 korun. Tento trainer box jsem já koupil za 1000. 8x130, jsme téměř na stejné ceně. A ještě tomu dostaneme obaly karet, kostky, pěknou příručku a karty energii, kdyby nikdo neměl. No, není to nádhera. Případně pěkný boxík na uchování nějakých běžných karet, nebo pokud vám o karty moc nejde, tak klidně všech vašich. Neříkejte, že neznáte karty energii. 45 karet, z každého druhu jich mělo být 5. Bylo jich tam 5 z každých základních energií. Samozřejmě obrázkem z nejnovější edice Sun and Moon. Je tam nevidíte žádné původní z XY nebo Evolutions.